sice... Tady někdo střílí prostě. Ne. Už to pomalu, kurva, nesnáším. Svoboda, tamhle vidím městečko. No, nesnáším všechny a zároveň všechny miluju. Čego, vítám vás po sakra dlouhý době u novýho videa a dneska to bude hodně speciální. Půjdu pěšky z Brna až do Vídně, přibližně 140 km. Zároveň se můžete těšit zase zpátky na pravidelná videa, takže to určitě sleduj a pokud jsi tady novej, tak dej odběr se zvonečkem. A teďka už pojďme na cestu právě pěšky z Brna až do Vídně. Sponzorem tohle videa je Betano. Sázková kancelář, kde můžete sázet na fotbal, hokej, MMA a spoustu dalších sportů. Díky mému promokodu Práža dostanete dvojnásobný vstupní bonus. Například, pokud do Betána vložíte 3000 korun, tak dostanete 6000 korun na účet v Betánu, plus ke každému novému účtu je ještě registrační bonus 300 korun. Připomínám, že tenhle bonus platí pouze na sportovní sázky. Odkaz máte v popisku pod videem nebo v komentářích. Přes něj se dostanete na stránky Betána a stačí zadat promokod Práža a dostanete bonusy, o kterých jsem mluvil výše. Ty vole, to bylo poprvé, co jsem si říkal. Ty vole, já jsem připravený, já jsem nikdy nebyl na žádnou cestu připravený, v životě. A dneska jsem si říkal, ty vole, já jsem připravený, mám skoro všechno, no jenom, že nemůžu najít občanku, že jo. Což je docela blbý, protože jedu do jiný země a tam by to mohl být problém, ať už na hotelu, nebo prostě, kdyby mě tam zastavili nějaký fízlové, že jo. Každopádně, co si beru sebou? Hodně ponožek, nějaký dvoje ponožky na den. Ty nohy brutálně smrdí, fakt nesmysl. Powerbanku, nabíječku, která se vyjde na tři díry. A další věc, sluchátka jsem včera večer nechal u Refuva, že jo. Jede mi teďka třeba za 40 minut mi jede vlak do Brna. No a musím ještě na Anděl, abych si vzal sluchátka od Refuva a potom jedu na hlavách. Že bez sluchátek bych asi úplně chcípl, budu aspoň poslouchat podcasty po cestě, že jo. Deodorant, abych nesmrděl, i balgy na hlavu, černý uhlí, když budu mít sračku, něco na komáry, tak komáři jako nebudou, ale prostě obecně brouky a tak, nejsem fanoušek žádných brouků, nemám to rád. A potom nějaký nesmysl, vím, že budu chcípat na nohy prostě, takže mám tam i balgin, který by měl, je to na bolest svalů, a nějaký záněty a tak dále, takže to si radši sebou beru, mě jsem vždycky chcípal na to. A potom tady mám náplasti každý rok, oba dva roky, co jsem byl, tak měl jsem puchejře na obou dvou nohách a bude mít 100% i letos, takže si beru sebou náplasti už teďka, protože to vím. Beru si voňavku, abych po cestě nesmrděl, no a toaleťák, kdyby mě chytlo sraní někde v lese. Tuhle teplákovku, ve který půjdu, zimní bundu si beru, jednu merčovou mikinu, druhou merčovou mikinu, klasicky. Nemůžeš přijít pozdě, když někam nejdeš, já můžu přijít pozdě, protože někam jdu, takže to je blbý. Jedny tepláky, druhý tepláky. Manchester United musí být všude se mnou. No a potom samozřejmě trenky prostě na každý den. Plus mám tady ještě nějaký trička, zase jedno tričko mám na sobě, další dvě trička, ať mám na každý den jedno tričko. Nechci si brát nějak extra věcí, neberu si ani kameru, budu to točit všechno na telefon. No, tak rok se s rokem sešel a já jsem tady zpátky na místě činu, jsem u Futura v Brně a vyrážím směr Vídeň. Ještě jednou děkuju Jankovi za přespání. Slíbil mi, že ráno se mnou půjde. Vykašlal se na to, je to lenoch. Napište do komentářů, že je to lenoch. Ty vole, mě se ráno taky sakra nechtělo. A že sakra ne. Ale už jsem to slíbil, už jsem řekl, že půjdu. Ty vole, mísí se ve mně takový dvě emoce. Ráno, jak jsem se zbudil, říkám, ty vole, Luky, máš to zapotřebí? Odpověď byla jednoduchá, nemáš, jo. Vlastně vůbec nemusím, tyhle. To je na tom nejhorší, že ty dva roky předtím už to bylo ještě taký, že hej, views toto, a teďka už to fakt nepotřebuju. Teďka poprvé můžu říct, že je to fakt jako čistě jakoby challenge. První poznatky z cesty jsou takový, že mám skurveně těžký batok. A mám takový pocit, že večer, jak dojdu do Miku, tak si asi budu muset některé věci nechat v Mikulově. Už teďka trochu lituju toho, že jsem se něco nenechal u Janka. Protože jakože takhle, když jdete na normální trasu, tak ten batoh není vůbec těžký. Ale já už jsem dvakrát čel takovouhle dálku a vím, že když jdete 150 km nebo 140, tak ona se i ta malá váha docela pronese a tohle nevypadá úplně jako by batoh na 140 km. A ještě jsem si teďka uvědomil, že jsem neříkal čas, takže je 7:30 ráno, vyrážím v 7:30. Chtěl bych být někdy okolo 10.11. v Mikulově. Myslím si, že to je reálný, už jsem minulý rok šel takhle z Brna do Břeslavy a trvalo to plus minus stejně, jsem tam byl nějak okolo 11:30, něco takového.
tak doufám, že do 11 budu v Miku. Tak co, kámo, na co čekáš? Jdeš se mnou nebo jak? Však jsme byli nové domluvený, ne, že půjdem. Kokos, tohle jsou sochy, který má Vémola na baráku. Našel jsem v Brně nové fejkovej barák Vémoly. Musím říct, že mi to teda vede velmi zajímavýma cestama. Každopádně tohle, takhle většinou vypadají tyhle moje cesty zatím tady v okolí Brna. Nebo spíš teďka už v Brně určitě nejsem, teďka už jsem někde mimo Brno. Jo, našel jsem tady tuhle libovou lavičku, takže myslím si, že moje první pauza na jídlo může být započata. Jsem u bývalé cihelny. Výhled sice na silnici, ale aspoň můžu si říkat, jak se mají ostatní krásně, protože můžu jet autem. Jdu si dát toasty, shoutout tu Denča od Janka, která mi udělala toasty sebou na cestu, takže děkuju moc a já jdu papat. Musím říct, že velice cením přízeň počasí. Samozřejmě začalo chcát, začíná poprchávat, jakoby, jo. Šára od Denča, která mi dala dešní. Já jsem samozřejmě jsem se ani nepodíval na počasí, ale to je prostě úplná klasika, vole, já jsem totální punker. Nepodíval jsem se ani na počasí. Zítra to mám snad 63 nebo 64 do toho setenu. A oba dva dny mi má chcát. Holasice. Zdravím lidi z Holasic, jestli na to koukáte někdo z Holasic. Teď jsem právě tady, nebo teďka, když koukáte, tak už tady nejsem, ale byl jsem tady. No a jdem dál. Hlásím se z další destinace. Je to destinace někde u továrny v podchodu. A jelikož už je skoro 12 hodin, tak mám docela hlad. Já si kempnu a sednu si v tom podchodu. No a jak vidíte tady za mnou, tak já si myslím, že teďka půjdu nějakou dobu zase zpátky v lese. Možná si sednu i tamhle venku, tyve. Já jdu zkusit, protože tady pod tím podchodem je hrozný zvuk, vypadá to tam těžce bezdělácký. Tak to zkusím možná tady, kempnu, sednu, najím se a budu pokračovat dál. Tyve, takže je to jasný. Mě vedou prostě, ty vole, po těch trasách, kde si to tady ládujou pánové, no možná paní, a spíš si myslím, že pánové s traktorama. Kokos tamhle vzadu, jak si závodí klučina, ty vole. Kokos, napište do komentářů, jestli mě sleduje někdo, kdo řídí traktor. Až tam půjdu okolo, tak vám ukážu, co dělá. A jinak takhle většinou vypadá prostě ta moje cesta. Já už jsem dojedl, teda šel jsem jakoby dál, ale takhle vypadá tady skoro celou dobu prostě ta cesta. Je tady pole, nic a stromy. Ty vole, menší novinka, tak zjistil, že traktor jede úplně nikam pryč. Takže ten traktor normálně a regulérně ze mě dostal strach. Mně tady nic není, on se jenom otáčel prostě na tom poli. Jsem myslel, jestli tam něco neseká nebo něco, ale nic. Mě viděl, otočil se. Ty vůbec to nebyl nějaký traktorista, vole, který jel, ve škole se říkalo za školu, tak za práci. Tak, pokračuju dál. Z jedné strany pořád pole, z druhé strany vystřídali koleje. Takže tady vedle mě jezdí vedle hlavy vlaky. Ale, proč zapínám kameru? Tak potkal jsem civilisty, ty vole, neuvěříte tomu, ale jsou přede mnou civilisti, čekujte to, jo. Když už jsem si myslel, že jsem viděl všechno, tak mi normálně tady někdo střílí prostě. Co je tamhle, hele, já vám to přiblížím, nevím, co to je, tady nějaký prostě vinařství. Jo, tady za mnou, ale mně přijde, že z toho vinařství se někde prostě střílelo. Ale vyznáte se někdo, jestli to může střílet nebo ne? Vím, že tady tudy šel 100% Viktor Šín. Vidíte? Káva lavadza. Ty vole, slyšeli jste to teďka? Muselo tam být teďka slyšet, jak to vystřelilo. Nevím, co to bylo, hele, jestli někdo se vyznáte ve zemědělství a tak dále, tak mi dejte vědět, co se tady děje. A nebo je možný, že někdo prostě střílí, že je nějaký myslivec v lese. Dlouho nic a hned zatím zase nic. Já pokračuju dál a doufám, že zatím nic už bude i nějaká vesnice. Vidím tady ceduly,
Penzion Veritas, chválím vás, máte to krásný, akorát. Oni v pátek odebírají v 5 odpoledne. Sice je tady za kilometr jídlo, ale otevírají ty vole v 5 odpoledne. Do prdele, kdo otvírá v 5 odpoledne restauraci, to je... to snad ne. A já doufám, že tam někde vedle kolegů z Veritasu bude i někdo jiný, nějaká jiná restaurace, kde se budu moc najíst. Je to za kilák, což je dobrý znamení, to znamená, že za kilák by měla být už nějaká civilizace, tak doufám. Tak tady už to vypadá docela nadějně. Přicházím k Vranovicím. Tamhle vzadu vlastně můžete vidět značku Vranovice. Tady už jsou nějaký baráky, takže doufám, že tady bude ta hospoda, sice tam ta, co byla kilometr, tak byla zavřená, ale věřím, že tady budou nějaký další hospody. Co jsem koukal na Google, tak by tady něco mělo být. Takže jdeme stříc Vranovicím a první hospodu, kterou uvidím, tak se tam kempnu, dám si jídlo, na chvilku tam odpočnu a nebudu určitě nikam pospíchat, dám si hodinku pauzu a budu potom pokračovat dál. Ukazuje mi to ještě do Mikulova 22-21 km. Blížíme se do finiše statečně, no, do finiše prvního dne samozřejmě, ale i tak, a nohy samozřejmě jakoby cítím, bolí, ale zatím to není tak hrozný, jak jsem čekal. Myslel jsem si, že to už bude horší, ale možná potom budu nadávat zase. Ptal jsem se tady dvou lidí, jestli někde můžu najíst. Řekli mi, že ne. Jediná hospoda, nebo jsou tady dvě. Jedna je na Hlaváku, která je úplně tragická, prej. A druhá otevírá v 5. Vzhledem k tomu, že je 15:30, tak... tady prostě nebudu čekat hodinu a půl, že jo. Akorát jedna věc, tak mi týpek tady říkal, že prostě tady směrem je nějaký obchod, kde si můžu něco koupit, že si koupím aspoň něco sladkého, protože jsem dojedl ty tousty teďka. Tady jsem ležel na tom, jak vidíte za mnou, na té dřevěné píčovině, jak jsem stejně na 20 minut lehnul. A do Mikulova je to ještě 20 km, což je docela ještě dost, ale pokud budu u toho ťamíka a bude standard hlavně platit kartou, já samozřejmě jsem si nevzal žádný peníze, jsem idiot, že jo, zvyklý, že prostě všude platím kartou a peníze nepoužívám, tak skočil jsem si do té večerky, dalo se tam platit kartou, což je dobrý, tamhle SO večerce, no a bral jsem si moje nákupy, horálka, Mila, Mirinda, Rajec, samozřejmě kojenecká voda, KitKat, Flint a Vysočina. Beru z toho radši víc, pro jistotu, kdybych fakt nepotkal už nic, tak mám aspoň nějaký cukry, Vysočina, ať se toho trochu najím. Nejím to s rohlíkem, jim to prostě vždycky samotný. No a Mirindu, abych měl i nějaký cukry, takže tak, no. Opouštíme Vranovice, tady je asi poslední, kde to je vidět. Tam někde jsem předtím seděl, tady za mnou je vlakový nádraží. Já teďka běžím dál, tady cestou směr Mikulov. Takže pokračujeme dál, máme Vranovicím a dneska večer Mikulov. Kurva, tak nekecaj se mnou, nebo jak, hej, do teďka jsi se mnou mluvila, zapnu kameru a děláš důležitou, jdeš pryč, budeš dělat takovýhle problémy. Jinak tyhle cením tady ten barák za mnou, co je, který je tady prostě jeden barák, okolo nic není, je tady prostě les ze všech stran a je tady barák a vedle toho je nějaká chalupa a traktor, bomba. Už kecáš, dík, zapla se kamera, už jsi důležitá, už jsme kamarádi zase, jo. No, takže takhle to dopadá, když chodíte sami, povídáte si s ovcema, aspoň někdo se mnou povídá. Ne, já vím, já už musím mít, abych tady rád zůstal, ale musím mít. Dal bych ti jídlo, mám jenom čokoládu, to ti nebudu dávat, jinak chcípneš. OK, vidíme se příště, jo? Napíšem si, dobře? Už je zima jako prase, ale prošel jsem teďka nějakým lesem tady a blížím se k Mikulovu, tady je křižovatka. Tuhle křižovatku už znám, protože jsem do Mikulova už párkrát jel. Bydlela tam Véňa s Karin jakoby dlouho, že jo. Ty jsem tam jako byl fakt ranec krát. Problém co je, jednak se stmívá, ale větší problém je fakt zima jako prase. Už fakt je zima, já nemám rukavice, já si zítra 100% musím vzít rukavice. Protože takhle večer je fakt zima. Odvrácená strana toho, že chodíte pěšky, takovýhle debilní cesty. Prostě všude okolo jsou auta. Já jsem šel skoro celou dobu v lese, ale teďka už jsem prostě na té hlavní, bude to nějakých 13-14 km, kde půjdu po hlavní a je zde tady jedno auto za druhým. Je to prostě nějaká rychlostní silnice,
Takže tady to úplně v píči, já vám to jenom ukážu, jak to vypadá, jo. Ty vole, dávám si poslední pauzu. Tamhle za mnou je někde akvalent a trošku jsem se sekl s tou odbočkou, nebo nevím, jestli jsem se s ní sekl, a nebo prostě, nebo takhle, já jsem se s tou odbočkou asi nesekl, ale spíš autem to prostě vždycky bylo kousek, já jsem si vždycky říkal, jo, tak tu odbočku znám, tak prostě autem jsem tam hned, ale ta realita, když jdete pěšky, tak je trošku jiná. Píčo, bolí mě kotník i jako prase a budu pokračovat dál. Dneska do toho Mikulova dojdem, i kdyby jsme měli chcípnout. Tak takhle vypadá moje cesta. Není tady vidět ani hovno. Támhle vzadu vidíte nějaký auta, který svítí. Ale já jsem to právě chtěl natočit teďka, když nic nejede. Jednak tady na tom mostu není vůbec žádný místo. Není absolutně vidět nic. Značka Mikulov. Konečně jsem dorazil. Ještě mi to pořád ukazuje kilák a půl do místa, kde budu bydlet ke Karin mamce. Ale to už je maličkost, takže 20 minut sem tam, je čtvrt na 10, takže v 9:30 prostě maximálně lehce po 9:30 sem tam, odpočnu si ty vole a zbytek ty vole info až tam budem, ale jsem fakt rád, že jsem konečně dorazil. Ty vole, takže jsem na místě a jdu si dát akorát sprchu, ale čekujte nohy, jo. Hele, já jsem je ještě taky neviděl, ale jdu se podívat. Tyva, tak to je relativně v pohodě, to jsem čekal horší. Zdravím vás z druhého dne, je už od rána teda zima jako prase. Teďka je nějakých lehce po 7:30. Já jsem stával v 7, hned jsem jakoby vyrazil. A tamhle už vidíte jeden průchod na hranice. Tady je druhý. A zachytil jsem v Rakousku. Tak pokračuju dál. Dneska, jak jsem říkal, jdu směr Stetem. Je to 64 km, to bude prostě raketa. Dneska je teda mnohem větší zima, než byla včera, což jsem říkal vlastně na začátku, nic se na tom nezměnilo. Ale co je dneska, tak mám fakt mega krásnou cestu. Tak kdo ocení přírodu, tak to ocení. Každopádně, co jsem koukal na mapu, tak měl bych jít směr... jak se jmenuje to místo, nějak Milbach nebo něco takového, tak jdu směr tohle jakoby město s tím, že to je takový největší, kde doufám, že se budu moc najíst, protože to by mělo být už takový větší město, nebo větší, jako měl bych se tam dát najíst. A mimochodem tohle bylo město, kde jsem zvažoval, že bych spal, já jsem si říkal, že bych teoreticky mohl jít do toho Milbachu, no a tam přespat a potom jít do Vídně, jenomže je to hrozně daleko a řekl jsem si, že ten poslední nechci být nejkratší, takže z Milbachu budu pokračovat pořád dál. Dneska jenom doufám, je to větší město, takže doufám, že tam se najím, nebo větší město, je to prostě větší vesnice, takže doufám, že tam se najím a potom budu pokračovat dál až do Stetenu. Zatím se tady nic moc neděje, prostě tady nic není, fakt já jdu takhle přírodou, tady maximálně si někdo může sednout, je to takový poklidný, ale dneska je to fakt hodně na vyčištění hlavy. Čekujte, jak si to peláší, holky. Lidi, jaká vesnička tady. Jak kdybych šel po horách a narazil konečně na nějakou civilizaci, ty vole. Vidíte tamhle vzadu, jak někdo běží? Kurva. První člověk, který ho vidím za celou dobu. Nějaký šéf, který tady chodí běhat do polí. Ty vole, ale co tady procházím a procházel jsem tou vesničkou, která byla fakt mimochodem hezká. Jak si říkám, ty vole, jestli bych taky nechtěl být na nějaký vesničce, mít tam baráček, pohodičku. Hele ty vole, co je bomba? Tak tady v těch vesničkách všude jsou zvířata, hej. Hej vole, můžu vám říct jednu věc? Už to pomalu kurva nesnáším. Jsou tady kopce jako prase. Ale 100% je poslední cesta. Už na další ty vole nejdu, myslím si, že tohle bude dobrý ukončení, jaké se trápit. Je fakt na hovno. Dámy a pánové, nejsme ve Vídni, jsme v Mistelbachu. Táhle zádu už můžete vidět ceduly, já to přiblížím. Takže jsme lehce za polovinou naší cesty, nebo respektive vlastně v polovině naší cesty. Mistelbach, už jsem si myslel, že se na to vyseru. Jsem tady po 2 hodinách, máme 2:30, to je relativně dobrý čas, já jsem říkal, že do 3 bych chtěl být v Mistelbachu, takže jsem to zvládl do 2:30. Zase
Konečně, sice za mnou krajina a nic, ale pozor, tady už se něco děje, už je vidět, že je to nějaký větší město, už jsou tady nějaký baráky, mimochodem minimálně tady co je, tak to vypadá fakt hezky. Taký pěkný rodinní baráčky na pohodu. Tady už měla být nějaká rozumná restaurace, takže si teďka jdu najít na Google nějakou restauraci, dám si tady jídlo, v klidu se najím, dám si prostě chvilku čílek, odpočnu si a budu pokračovat směr Štetén. Mám pocit, že to ještě nějakých 33 km nebo něco takového. 33, 32 nebo tak, já se potom podívám do navigace a řeknu vám v dalším výstupu, takže jdu na jídlo, zatím pa. Tak jestli někdo se mnou není kamarád, tak 100% počasí. Protože samozřejmě, ne že bych chcelo nějak extrémně, ale jak prší celou dobu prostě konstantně, tak to není úplně nejvíc příjemná věc ve střední Evropě. Já už mám ale za sebou 35 km, no a pokračuju dál, teďka tady procházím zase nějakou další vesničku. Ty vole, ty kopce mi nedají pokoj, jednak zase krpál tady. Další věc, že je tam totální mlha, zase tam není nic vidět. Ale kopce já nesnáším, zvlášť takovýhle dlouhý, no je, nesnáším oni v krátkých trasách, ale v těch dlouhých jsou o to horší a teďka jak už to vypadá, tak už mě to zase vede někam do lesa, nebo nevím, co bude za tím kopcem, nevypadá, že by tam toho bylo moc, ale moje nějaké očekávání je, že půjdu nějakým lesem, tamhle vidím nějaký větrný mlýny. Tamhle můžete vidět, že tamhle ten vzadu ani není už přes tu mlhu moc vidět. No tak za kopcem je přesně to, co jsem si myslel. Nic, velký pláně, ničeho. No každopádně pokračuju dál, teď to moc zajímavý nebude, prostě tady půjdu lesem, neby se náhodou něco dělo. Vytahuji zpátky kameru. Kdybych to nepřežil a vy to vidíte, tak někdo našel můj telefon a dejte mu shoutout. Nenadávejte mu, že to vydal po smrti. Já bych chtěl, aby to vydal po smrti. No, Farida se ze mě budou nadšený, protože po těch cestách, co jdu, tak ty boty budou špinavý jako prase, ale i tak děkuju, nebo ne i tak, především děkuju Adidasu vlastně za věci, co mám i na sobě, protože já jsem to asi v tom videu ještě neříkal, mám takový pocit, ale vlastně všechno, co mám na sobě, ať je to batoh, bunda, teplákovka, ponožky, jediný co ne, tak trenky, ty nemám Adidasový jako jediný, ale jinak vlastně všechno, co mám na sobě, tak je od Adidasu, takže i tímhle děkuju moc Adidasu, že mě na téhle cestě podpořil. Ne, že bych byl nějaký zemědělec, jo. Ale tohle vypadá jak krmivo pro prasata. Což jako není úplně víc pozitivní zpráva na světě. Vzhledem tomu, že ještě nějakou chvíli tady v tom lese půjdu. Stmívá se, nebo stmívá ještě úplně ne, ale jakoby bude se pomalinku stmívat a je tady kurva krmivo pro prasata. Hele, názorná ukázka, jak vypadají boty, když jdete blátem. Žádný zázrak. Ty vole, posunul jsem se o další hodinu. Ale tady vůbec nevypadá, že by to prostě mělo končit. Tamhle nějaká cesta, tohle je cesta, kudy jdu já. Ale tady to vůbec nebere konce, ty kopce jsou nekoneční. Já si myslel, že jak přejdu ten kopec. A tak už půjdu, bude tam nějaký město, abych tam mohl koupit aspoň nějakou čokoládu nebo něco. Tamhle vidím městečko. Kurva, sice tam zase asi žádný lidi nebudou. Ty vole, tady ještě lavička. Os, tak tu namčil ještě tady. Jsem si právě říkal, že namčil až v tom městečku, že tam určitě bude nějaká lavička. Ty bičo. Už jsem fakt potřeboval pauzu, já jsem teďka dlouho neměl. Vlastně celou tu cestu tímhle jsem neměl ani jednu pauzu. Možná dám kameru na batoha a půjdu si tady na chvilku lehnout. Přesně tak, jak jsem si myslel. V okolí, co jsem to zatím prošel, tak tady nebyl jediný člověk, kterýho bych potkal. Takže taková je tady vesnička, jako neprojelo tady ani jedno auto, zatímco jsem tady neprošel tady jediný člověk. A dokonce jsem neviděl nikoho ani doma. Co je hustý v tom Rakousku, tak co procházím? Jednak i ten mýtus o tom, že Rakousko je nádherný. Jasně, já vím, že jsou tady hezčí silnice, že prostě lidi jsou tady 100% bohatší, o tom žádná. Ale potom tady máte i takovýhle budovy. A já jsem fakt takovýhle budov, jako vy prostě víš, že rozpadlý, tam je další chatrč nějaká vzadu. Jo, dobrý, tady se staví nový barák. A těch nových hezkých baráků je tady spoustu, ale čekujte třeba tohle, jo.
že prostě není nic tak idylický a není prostě to tak, že by v Rakousku bylo všechno dokonalé, všechno nádherné a všichni se měli krásně. Já tím, jak procházím tady ty malé vesničky, tak je vidět, že tady je fakt spoustu jakoby chudých lidí a není to tak, že v Rakousku by byli všichni lidi prostě bohatý. Hele, jestli vám k dnešní cestě můžu něco říct, takže jsou tady podělaný kopce. Ono to zase samozřejmě na videu nebude vypadat, bude to spíš vypadat, že jste jí celý den stěžů na to, jsou kopce. Ale tady v tom Rakousku jsou zatracený kopce všude. Úplně všude, ty vole. Tahle značka to popisuje dokonale. Kurvenheise Strecke. Samozřejmě se děje to, co jsem si myslel. Je tady les. Nemyslím si, že tam budou lampy. A ještě je to rozkurvený o kopce. Ty vole, hřbitov tady, no do prdele. Tohle není to, co chcete vidět v noci, když jdete do lesa. Tak jestli je něco nepříjemný, tak tahle cesta. Škoda, že vám nemůžu ukázat. Já nevím, kolik moc toho je vidět, ale fakt už se tady začíná stmívat. Ten kopec vůbec nemá konce. Tady spát dneska fakt nechci, ty vole. Ale čekujte, jak to tady prostě jakoby vypadá. To je prostě totálně tragický, ty vole. Blíží se konec lesa, respektive teď jsem na konci lesa, už jdu i z kopce dolů, už nejdu do toho vymrdaného kopce, který byl fakt vysoký. Já vám to otočím a tady uvidíte, že já když vypnu tohle světlo, není vidět ani hovno, už není vidět vůbec nic. Čekujte, co je prostě tady vidět. Totální mlha a nic. A tady je ten les, kterým jsem prostě přišel. Buď je tma, anebo mlha. Tady máte oboje na jednoho. Takže tak, naštěstí do Štetenu je tu už asi nějakých 5-6 kilometrů, takže už to jakoby není daleko, měl bych tam být za hodinku a půl, hodinku a tři čtvrtě, takže dám si možná nějakou malou pauzu, ale jenom malou, protože už je tma. Jdu si tady lesem, jdu si tady městem v noci, je to tady další město, co na to navazovalo, no a bije tady prostě zvon. Víc horadový už to ani být nemůže, ty vole. Ukazuje mi navigaci, jsem teďka kilometr od hotelu, takže zároveň od Štetenu, já jsem tam dal rovnou ten hotel. Ukazuje mi to, co jsem kilometr teďka. Tamhle vzadu, jak vidíte ty světýlka, tak tam už je Šteten, takže mám to kousek. Jediný co, tahle cesta je fakt na píču, jezdí tady raketa aut. No a svítím se na cestu samozřejmě telefonem, aby mě ty auta aspoň viděli. Každopádně nic bombového, ale co je bomba, takže už jsme u Štetenu. Já vám ještě natočím, jak budu u značky. Už bude trošku oslavný moment, a ještě víc oslavný moment bude u hotelu. Takže dám vám vědět, až budu za chvilku u značky, to už je pár minut. We fucking made it. Vyjebaný Šteten, Šteten. Jsem unavený. Jsem všechno, je 9:30. Jsem ve Štetenu. Naštěstí hotel je tady 200 metrů, mělo by to být hned tady zatáčka doleva a tam by měl být hned ten hotel, takže to je bomba, že už tady nemusím nikam extra jít, že je to kousek. Teď akorát bude druhá věc, nemám tu občanku. A sice mám hotel půjčlej, ale já doufám, že po mně nebudou chtít tu občanku a že mi tam hlavně pustí bez té občanky. Protože do prdele, kdybych došel až sem, 64 kilometrů, a potom by mi řekli, že mi neubytujou kvůli tomu, že jsem si doma zapomněl občanku. To taky nevím, co bych dělal, protože by mě asi fakt odvezli, ty vole. Jakoby vanu venku hodně cením. Hodně ve stylu. Jsem tady. Moje postel. Televize, bomba, věci. Ty pičo. Ani nevíte, sundám si boty. Ježiši. Jak jsem se těšil na ten moment. Budu si dát sprchu, dneska už nikam nejdu, zalehnu si do postele a to bude vrchol toho, co já tady budu dělat. Jestli lehnu do postele a pustím si nějaký film. Poslední věc, vám ukážu nejhorší věci, nebo spíš nejhorší na té cestě, jo. Takhle vypadá moje pata a tohle je na pravý nezo, co bolí asi nejvíc. Kapíčovina tady vzadu. Tahle pata bolí nesmyslně, je tam puchyř jako hovado. A on je vidět tady, ale ještě potom jde tady nahoru. Potom druhá noha, tak to mám tady uprostřed, že jo. Je to prostě přímo uprostřed té nohy, takže to bolí při našlapování jako prase. Takže to byly jenom takový dva problémy, které jsem vám chtěl ukázat, abyste viděli,
že ta cesta prostě není jenom sranda a sakra to bolí. Takže, zasloužená odměna, jsem po sprše, na večeři se mi nikam nechce a ani nemusím, naštěstí mám tady sebou řízky ještě jednou, SO. Jo, dobrý ráno, já už mám po snídani a zároveň opouštím hotel, chystám se teďka směr Vídeň, je to nějakých 10 kilometrů přibližně nějaké značce Vídeň, takže dneska to mám kousek, 2 hodinky a jdeme odevzdat kartičku a pokračujeme dneska dál. Tak už pokračujeme, 3. a zároveň poslední den, teďka to můžu říct už z naprosto 100% jistotou, že je to poslední. Každopádně dneska mám krátkou trasu, dneska mám 10 kilometrů, takže to už je pohodička, to jsem tam prostě za... Hele, vzhledem tomu, že jdu takhle krátkou trasu, tak si myslím, že jsem tam fakt za 2 hodinky. Vycházím v 11:30, klasický checkout byl v 11:00, ale vy, co mě znáte, tak víte, že vždycky si to protáhnu. Dneska jsem si dal schválně takovouhle pohodičku, nebo respektive hrotil jsem to ty 2 dny předtím proto, abych dneska už si ten poslední den mohl užít a nedojel jsem domů prostě úplně mrtvej, úplně chcíplej a tak. A zároveň ve 3 hraje zápas United s Newcastlem, takže se chci koukat. Hned potom hraje Liverpool ze City, což se chci taky koukat. No a jakmile skončí zápas, nebo respektive nějak v rámci druhého poločasu zápas City-Liverpool, mi jede vlak domů, respektive já jsem se ho takhle objednal, ten vlak, abych stihl se na tyhle zápasy v klidu podívat, protože ve vlaku to pro nebude signál. A dneska není důvod pospíchat, dneska je důvod udělat si to hezký, je prostor. A ještě mi dokonale vyšlo počasí, tak jak jsem měl hnusně oba 2 dny, kdy pršelo, byla mlha, zataženo non-stop, tak dneska mám krásný krátkej den a normálně bych pauzu za takhle krátký čas určitě nedal, nebo ty předchozí 2 dny určitě ne, ale ušel jsem teďka tady 3,5 kilometru, vidím hezkou lavičku, pěkný počasí, tak říkám, dám si tady na chvilku pohodičku, sednu si, podívám se tady prostě na auta, jak projíždí, mám čas přemýšlet, podívám se cenovýho na Instagramu. Takhle já si dneska užívám pohodičku, takže dneska to nebude vůbec ve spěchu, nejedu na žádný rekordy, nikam spíchat nemusím. Dneska si ten den chci užít a počasí mi k tomu i pomáhá, takže maximální spokojenost. Tak, že by to dneska bylo náročný, pokračuju dál. Ale já jsem moc dobře věděl, proč si na 3. den mám připravit, nebo no vlastně jo, připravit nejkratší cestu. Dolíhá na mě, nebo dolíhají na mě ty 2 minulý dny. A třeba moje pravá noha, nebo respektive moje pravý stehno, je úplně v prdeli. Jako vy už jste viděli puchejře, jakoby, který jsem ukazoval večer, tak to samozřejmě bolí při každém došlápnutí, to jo. Ale no, teď jenom je píchá v pravém stehně. Je to trošku podobný, jak vy, co jste hráli třeba fotbal, tak když máte natažený sval, tak ale není to natažený, jakoby. Ale je to podobná bolest, jak to tam píchá, ty vole. A když se podíváte, jak já teďka jdu, tak prostě... Tu takhle, jakmile jdu do Vídně, tak tam už ukončuju cestu, beru taxík a půjdeme se podívat do centra, kde už budu pokračovat potom na Hero a potom ještě nějaké otázky, ale to vám ještě všechno řeknu. Jsem v Legensdorfu. Což vlastně Legensdorf je poslední taková, no asi předměstí je správný slovo, právě před Vídní, takže měl bych projít Legensdorf a za chvilku už bejt ve Vídni, s tím, že já se tam budu muset dostat někam na ten most a tak. Takže už jenom kousek a už mě moc nezbývá, ale ta noha teda bolí ukrutně. Konec Legensdorfu, nebo jo, Legensdorfu, tamhle zádu už je značka Vídeň, takže ještě jsme to nedokázali, ale už to nebude trvat dlouho. Ale dneska už to byla taková pohodička, prostě ani nebylo teplo, nebyla zima, nemusel jsem mít bundu. Šel jsem prostě takhle i na lehko dneska, počasí vyšlo a už to bylo takový, že v klidu. Takže jsme ve Vídni, já děkuju moc všem, kdo to dokoukali až sem.